57, když už. Teď špatný start Svensna.
Motoroček s velkou ztrátou tam. Baví a vždycky při každým pádu. Máš to? Ale já jsem říkal, vaníči. Ale ten bych předěl, skvěděl. Pěkně. Pěkně dál, skvěděl. Dál fakt, jo, to zkučky dál. Takže spadnu tě na hraní svobody. Ale Iglesias, jo. A tady to je někdo, Filip... 17. 17. je. Filip. Jo. Takže kdyby předěl jednoho, ještě jeden by... Teď útočí, teď na něj útočí. A ještě někdo musí spadnout, ale ze předu. V posledním kole se o to postará, o to druhý místo, si myslím. Jo, to bude bot možná. Musí. Nevím, kdo tam byl vinej. Vanuči. Vanuči tam najel ze strany, jo. Teď to bude, dívej. Jo, ty vole. Hej, další! A teď Filip musí předjet! Tohle musí klapnout, kurva! A Tureček útočí! Jo, dá ho! Jo! Tak teď končí, podle mě, ale teď tam povolil úplně. Hele, Filip má boda, Filip je na bodu. Počkej, Majer. Moment. Ale Majer nejede na KTM, co? A to nemá bod teda, tak co říkal, že je 16? No já jsem to napočítal, že je 17. A upad na rovince! Na rovině! Na rovině! Ale
Ano, Tom to sedí, tak teď. Tohle je Filip Ton. Nedaj. Nebylo to na trati, podle mě. Nesmí dát. Vidíš? Je u toho, to nedaj. To nedaj. Modlím se. Modlím se o to, prosím. Na 14, 16, tohle je obod. To je obod, ne? Prosím. Pojď! Ne. Musí dát Filipa. To na. Prosím. Filip tam je. Je tam! Prosím, že to udrž. A Veneman versus Iglesias. Veneman, dá to! Veneman, ne, Iglesias. Tisícina! A co Filip? Kde seš? Kde seš, vole? Ne! Není to bod. Ty vole! Tisícina, ty vole. Wow. Kontakt! Ty vole. To je neuvěřitelný. Oh, man.